Právě se nacházíme v prostorách firmy Fevle Transport Czech, ve kterých firma sídlí teprve od ledna roku 2016, kdy se sem přestěhovala převážná část výroby z města Blovice. Tam měla firma dlouholetou tradici. V roce 1919 tam začala jako malá krejčovská dílna a poté roku 1934 se přeorientovala na strojírenskou výrobu. Původně patřila firma rodině Sýkorových. Po znárodnění v roce 1946 byla firma přičleněna ke koncernu Škoda. Ale nebojte, po roce 1989 během privatizačních procesů byla firma rodině Sýkorových opět vrácena. Významný byl rok 2002, kdy firmu koupila francouzská rodinná společnost Fevle. Tehdy se 48 pobočkami po celém světě. Rodina Fevle není známa pouze tím, že dodává komponenty a příslušenství pro kolejová atrakční vozidla, což reprezentuje hlavní výrobní program našeho závodu, ale je také známým francouzským producentem vín. A tohle v práci nesmíte. Prvního prosince roku 2016 byla dokončena fúze společnosti Fevle s americkým gigantem firmou Webtec, Westinghouse Airbrake Technology. Fúze trvala 18 měsíců a díky ní se firmy staly neotřesitelnou jedničkou ve výrobě komponentů a příslušenství pro dopravu. Výrobní portfolia obou firm se vzájemně doplňují. Fevle se převážně věnuje výrobě komponentů pro osobní dopravu a Webtec pro nákladní. Až do fúze byl Fevle čtvrtý největší hráč na světě ve výrobě těchto komponentů a Webtec byl druhý. Nynější korporace má více než 20 000 zaměstnanců ve 30 zemích světa a výrobky jsou rozváženy do 100 zemí světa. Rozhodli jste se pracovat v nadnárodní společnosti, jejíž hlavní činností je strojírenská výroba. Je proto nezbytné seznámit se s pravidly chování při práci i v neobvyklých krizových situacích, ke kterým by mohlo dojít, a minimalizovat tak negativní dopad na vaše zdraví a život. Během dnešního úvodního školení vás seznámíme se základními pravidly bezpečnosti práce. Dozvíte se, co je a co není pracovní úraz a jak se takový úraz posuzuje. Dozvíte se o prevenci bezpečnosti práce, o nezbytnosti používání osobních ochranných pracovních pomůcek, o poskytnutí první pomoci, naučíte se, jak manipulovat s chemickými látkami. A na konci tohoto školení budete znát interní pravidla o nakládání s odpady. A co dělat v případě požáru? Ve výrobní hale hrozí různá rizika. Například pádu. Au! Nebo pohybu zavěšených předmětů. A vysokost dvižných vozíků. Au! Ja! Zaměstnanci jsou tu vystaveni zvýšené hlučnosti! A pracovníci svařovny neionizujícímu ultrafialovému záření. Proto je při práci nutné dodržovat bezpečnostní předpisy. A používat ochranné pracovní pomůcky. Pracovní oděv, případně respirátor, ochranné brýle a ochranné rukavice. V opačném případě hrozí riziko vám nebo lidem ve vašem okolí. Pracovním úrazem je takový úraz, který se vám přihodí v práci. Platí to od okamžiku, kdy vstoupíte na pozemek továrny nebo vjedete na její parkoviště autem, až do okamžiku, kdy areál objektu opět opouštíte. Pracovním úrazem však není úraz, který se vám stane na cestě do práce a z práce. Na ulici, před vaším domem, při nastupování do MHD například. Pracovní úraz také nejsou následky fyzického násilí mezi zaměstnanci. Jako pracovní úraz nebude rovněž posouzeno zranění, které si zaměstnanec způsobil úmyslně. Já!
Pracovní úraz také není zranění, které se vám stane při vykonávání činnosti mimo náplně vaší práce, nebo dokonce při trestné činnosti. Pokud by vám ale váš nadřízený přímo nařídil, abyste vykonával činnost mimo náplň svojí práce a vám by se během toho stal úraz, tak by to byl samozřejmě úraz pracovní. Pracovní úraz se neposuzuje podle rozsahu poranění, ale podle toho, zda se stal v práci a nebo jinde. I relativně drobná poranění mohou zapříčinit několikadenní pracovní neschopnost. Proto je důležité, abyste veškerá svá drobná zranění neprodleně zaznamenali do formuláře pro drobná poranění, který je k dispozici ve výdejně. Záznam do formuláře je čistě na vašem uvážení, ale v případě, že nezaznamenáte drobný škrábanec ohřebík, ze kterého se později vyvine otrava krve, nebude existovat důkaz, že se vám úraz stal v práci a nebude tak posouzen jako úraz pracovní. Ve výdejně se pracuje na dvě směny a zdejší pracovnice vám kromě formuláře pro drobná poranění nabídnou také případné ošetření, protože jsou členkami hlídky první pomoci. Česká legislativa posuzuje pracovní úrazy podle toho, zdali lékař vystavil v souvislosti se zraněním pracovní neschopnost. A pokud je tato pracovní neschopnost delší než 3 dny, pak je poranění považováno za pracovní úraz. Jestliže dojde k úrazu mimo pracovní dobu, jedná se vždy o úraz nepracovní. Ale i tak musíte vyplnit formulář o nepracovním úrazu a přidat ji personálnímu oddělení, aby vám byly potom vyplaceny nemocenské dávky. Prevence bezpečnosti práce spočívá ve spolupráci zaměstnanců na odstraňování potenciálních nebezpečných situací. A to vlastními silami, pokud to zvládnete. Pokud to vlastními silami nezvládnete, tak svůj nález ohlásíte. Pojďte mi někdo pomoct! V případě, že objevíte nebezpečnou situaci, která se pravidelně opakuje a mohlo by dojít k úrazu nebo například k jiné majetkové škodě, máte na nástěnce k dispozici formulář hlášení skoro nehody. Volal někdo? Formulář hlášení skoro nehody je z jedné strany červený a z druhé strany zelený. Na červenou stranu tedy napíšete vámi vyhodnocenou nebezpečnou situaci a z druhé strany na zelenou část bude poté zaznamenáno, jak byla tato situace vyřešena. Zaměstnavatel je povinen zaměstnanci poskytnout ochranné pracovní pomůcky, a to v den nástupu do zaměstnání. Ochranné pracovní pomůcky slouží k ochraně zdraví zaměstnance při práci. V současné době je ve firmě Fevle předepsán určitý dress code, jehož dodržování je striktně vyžadováno. Všichni zaměstnanci výroby nosí bílá trička. Kontroloři, mezioperační, vstupní, výstupní kontrola a elektrokontrola, nosí černá trička. A údržba trička šedivá. Zaměstnanci skladu nosí trička žlutá s fotoluminescenčními prvky. A vedoucí pracovníci trička s límečkem. Ve výrobní hale je předepsaná obuv se stupněm ochrany S1. Je to obuv uzavřená s polykarbonátovou tužinkou ve špičce boty k ochraně vašich prstů, která odolá nárazu předmětu o hmotnosti 5 až 10 kg. Pokud jde do provozu administrativní pracovník, musí se přezout do této obuvy a na sobě musí mít bílý plášť. S tím souvisí i návštěvy na vašem pracovišti. Každý návštěvník musí striktně projít přes recepci, kde se musí zapsat a seznámit se s informacemi o pravidlech chování ve výrobě prostřednictvím bulletinu pro návštěvníky. Poté je návštěvník vybaven reflexní vestou a obuví s ochranou S1. Pak teprve může v doprovodu pokračovat do provozu.
žádná návštěva nesmí být vpuštěna bočními vchody do budovy. Po budově je zakázáno pohybovat se v krátkých kalhotách, bermudách a šatech. Návštěvník výroby musí mít zkrátka vždy dlouhé kalhoty. Ve výrobě používáme asi 34 druhů rukavic. Pokud si s jejich výběrem nebudete jisti, váš nadřízený vám jistě pomůže. Některé jsou pro hrubou práci s ocelí, jiné protiřezné pro práci s noži. Protiřeznou rukavici musíte mít nasazenou vždy na opačné ruce, než ve které držíte bezpečnostní nůž. Řezná poranění jsou nejčastějším úrazem ve výrobě. Je nesmírně důležité být obezřetný, i když provádíte rutinní činnosti. Člověk většinou snižuje svoji pozornost a myslí u toho na něco úplně jiného. Ty ne, viď? Já ne. Ve výrobě společnosti Fevlé Transport Czech nalezneme chemické látky, jak už v čistém stavu, jako například síran železitý, tak i různé chemické směsi, jako například směs různých kyselin. Každá chemická látka, anebo její směs, ať už kapalná, plynná, anebo pevná, má svůj bezpečnostní list. Je to jako rodný list dané látky. Naleznete v něm úplně vše. Kdo látku vyrobil, její složení, jak s látkou zacházet, jak ji dopravovat po silnici, po moři nebo v letadle, jak látku skladovat a jak naložit s jejím obalem. Naleznete zde také odkaz na toxikologické centrum. Toto centrum máme v České republice jen jedno, a to v Praze v ulici Na Bojišti. Toxikologické centrum má v databázi všechny chemické látky, které se v České republice používají. Při požití chemické látky se lékaři s tímto centrem domlouvají na poskytnutí pomoci při převozu pacienta do toxikologického centra. Bezpečnostní list je především pro specialisty. Nejdůležitější informace o chemické látce naleznete na štítku chemické látky. Štítek obsahuje ty nejdůležitější údaje o chemické látce a také takzvané P věty a H věty. Určitě jste již slyšeli, uchovávej mimo dosah dětí, dráždí pokožku nebo je dráždivý pro oči. Takových vět existuje více než 500. Na obalu chemické látky anebo směsi je také důležitý piktogram. Piktogramů máme 15 a nejdůležitějšími z hlediska hrozícího nebezpečí je lebka se skříženými hnáty, panáček s rozedraným tělem a ruce, na které ze skumavky vytéká nějaká tekutina, což má znázorňovat žíravinu. Látka označená lebkou se skříženými hnáty může člověka usmrtit i hned. Látka označená panáčkem s rozedraným tělem také může způsobit smrt, ovšem až s určitým časovým odstupem. Látky takto označené se postupně ukládají v organismu a jsou karcinogenní, mutagenní a nebezpečné pro reprodukci. Piktogram se skumavkou označuje látku, která může způsobit poleptání těla. Výstražné piktogramy se vztahují vždy ke konkrétní chemické látce anebo směsi v dané koncentraci. Pokud byste chtěli znát obsah bezpečnostního listu, máte na to nárok. Potom se obraťte na svého nadřízeného a on vám bezpečnostní list musí vytisknout, abyste věděli, s jakou látkou pracujete. Bezpečnostní listy a pravidla používání chemických látek mají velký význam při záchraně životů při požití chemické látky. Ze statistik vyplývá, že největší počet úmrtí v České republice při požití chemické látky je právě požití chemické látky z PET lahve. Ve většině případů požil látku z PET lahve ten člověk, který si ji do té PET lahve sám nalil. Podle zákona je v České republice proto trestným činem obecného ohrožení obyvatelstva jakékoliv nalití chemické látky nebo přípravku do jakéhokoliv potravinářského nebo drogistického obalu. Při požití chemické látky se v žádném případě nedoporučuje vyvolávat zvracení ani pití mléka. Je důležité co nejrychleji spolknout několik tablet živočišného uhlí, které zpomalí vstřebávání látek do organismu. A pak samozřejmě zavolat rychlou pomoc. V této situaci je nejvýhodnější volat rovnou linku 155, kde je k dispozici specializovaný zdravotnický personál. Linka 112 se nedoporučuje, protože může dojít ke zdržení při přepojování na specialistu. A při požití chemické látky jde většinou o vteřiny. To je dobrý. Při potřísnění chemickou látkou je nejdůležitější, abyste postižené místo okamžitě omyli vodou a pokračovali v tom po dobu alespoň 10 minut.
Tím dojde k naředění látky a k zastavení jejího působení na lidské tělo. Ideální doba omývání je alespoň 30 minut. Vy jako laici, tedy pokud nejste hasič nebo zdravotní bratr či sestra, abyste neporušili zákon o neposkytnutí první pomoci, pokud se na to cítíte, měli byste poskytnout první pomoc. Zavolat rychlou lékařskou pomoc a být u zraněného, aby se nedostal do šoku, protože na následky šoku umírá daleko více lidí, než na následky vlastního zranění. Pokud byste měli zájem o školení první pomoci, tak je pravidelně pořádáme ve druhém čtvrtletí společně se záchranáři. V celém areálu platí přísný zákaz kouření a manipulace s otevřeným ohněm. Kouření je povoleno pouze zde, na vyhrazeném místě. Ve výrobní hale se nachází automatická požární čidla, která se spustí při podezření vzniku požáru. Jakmile uslyšíte požární alarm, okamžitě se evakuujete sem na hlavní shromaždiště před turniketem. Pokud pracujete ve skladu, shromaždiště se nachází u bočních únikových dveří. Je tomu tak proto, že v případě ostrého požárního poplachu se spustí mezi výrobní halou a sklady protipožární opony, aby se požár nešířil z výroby do skladů a nebo naopak. Ve skladech se potom ještě spustí automatické sprchové hasící zařízení, takzvané sprinklery. Při evakuaci je váš nadřízený povinen vás všechny přepočítat a zjistit, zda došlo k evakuaci všech pracovníků. Během evakuace, zranění či jiné mimořádné události platí, že vždy zachraňujete jako první sami sebe. Pokud se na to cítíte, zachraňujete kolegu a poté opět, pokud se na to cítíte, vytahujete například tlakové láhve a zabraňujete tak dalším nebezpečným situacím. Například výbuchu a tak podobně. Majetek nezachraňujete, ten pokrývá pojistka společnosti. Evakuace by měla být provedena do 5 minut. Akciová společnost Fevle Transport Czech využívá jako součásti svého řízení environmentálního managementu v souladu s aktuálními platnými podmínkami environmentální legislativy. Slovo environmentální přitom můžeme vysvětlit jako týkající se životního prostředí. Environmentální management znamená systematický přístup k ochraně životního prostředí ve všech aspektech podnikání. Jeho prostřednictvím podnik začleňuje péči o životní prostředí do své podnikatelské strategie i běžného provozu. Ochrana životního prostředí je tak nedílnou součástí systému řízení procesu celého podniku. Systém ochrany životního prostředí můžeme rozdělit do 3 oblastí, kterými se dále budeme zabývat. Ochranu vody, ovzduší a nakládání s odpady. 4. specifickou oblastí, o níž jsme již ale hovořili, jsou chemické látky a přípravky a nakládání s nimi. Společnost Fevle Transport Czech AS je držitelem certifikátu environmentálního managementu podle ČSN EN ISO 14001, který je každoročně obnovován. Jakákoliv činnost, která je ve firmě prováděna, má nějaké aspekty, které mohou mít negativní dopad na životní prostředí, jako je například spalování zemního plynu v kotelně anebo při čištění odpadních vod, které jsou následně vypouštěny do kanalizace. Negativní dopady pracovních činností při výrobě musí být minimalizovány tak, aby neublížily nejen lidem, ale i daleko drobnějším živočichům a organismům v jejím okolním prostředí. Aspekty a jejich dopady na životní prostředí si můžeme jednoduše představit například na vašem osobním autě. Jeho užíváním vznikají emise výfukových plynů. Jejich dopadem je znečištění ovzduší. Tento dopad má také víření prachu z cest během jízdy. Spotřeba paliva má za následek spotřebovávání neobnovitelných zdrojů. Dalšími aspekty provozu vozidla jsou možnost nárazu s možným dopadem vzniku škod na živých organismech a možnost úniku provozních kapalin a následné kontaminace půdy a vody. Důležitějším aspektem provozu vozidla a vlastně jakéhokoliv výrobku je produkce odpadu. Jakmile vůz doslouží svému účelu, je nezbytné tento odpad ekologicky zlikvidovat. Společnost Fevle Transport Czech vede v registru environmentálních aspektů celkem 120 položek. Jejichž negativní dopady se mohou týkat ovzduší, půdy, vody nebo člověka jako takového.
Zavedený environmentální management, který současně řídí ochranu životního prostředí, bezpečnost práce a požární ochranu, celkově přispívá k ekonomickému růstu a prosperitě podniku a současně snižuje negativní dopady jeho činností, výrobků a služeb na životní prostředí. Odpadem je vše, co už nepotřebujeme ke své činnosti, co už nedokáže nikdo dál zpracovat. Takový odpad se pak buď spaluje, anebo odváží na skládku odpadu. Proto je nezbytné, abychom při své činnosti dbali na to, aby vzniklo co nejméně odpadu. A to jak při pracovním procesu, tak i doma. Snížit objem odpadu je možné jeho co nejdokonalejším tříděním. A podle zákona by se měl odpad třídit hned v okamžiku jeho vzniku. Proto není možné třídit odpad jenom jednou za směnu. Na pracovištích jsou proto rozmístěny příslušné nádoby na jednotlivé druhy odpadu. Ve společnosti Fevle Transport Czech máme 10 základních druhů odpadu. Komunální odpad, kam patří vše, co nedokážeme rozstřídit do všech ostatních kategorií. Dalším druhem odpadu jsou plasty. Zde ovšem není možné třídit plasty stejně jako v domácnosti, kam házíme vše, co je vyrobeno z plastu. Plastový odpad z domácnosti je dále ručně selektován a vytřiďován je pouze čistý polyetylén. Ostatní plastový odpad jde do komunálního odpadu. Do plastového odpadu tedy nepatří nic jiného než čisté PET-lahve a čisté folie. Další komoditou odpadu je papír, kancelářský, obalový a podobně. Také kovy jsou důležitou surovinou. Používáme a třídíme kovy železné a neželezné, jako hliník, mosas a bronz. Specifickým druhem odpadu jsou upotřebené brusné kotouče. Ty se také musí vytřídit, protože podléhají zvláštnímu zpracování. Další kontejnery jsou určeny pro odstřižky kabelů. Z nich je možné dalším zpracováním získat měď. Zvláštní kategorií jsou nebezpečné odpady, které dělíme na obaly znečištěné chemikáliemi a na takzvané měkké věci, například rukavice, pracovní oděvy, filtry a absorpční materiály. Měkké materiály jsou likvidovány ve spalovně, zatímco obaly jsou většinou z tvrdého materiálu a musí být uloženy na skládkách. Nádoby na tříděný odpad jsou barevně rozlišeny. Kontejnery na plasty jsou žluté, kontejnery na papír jsou modré. Nebezpečný odpad patří do červených kontejnerů. To jsou ještě vybaveny fotografií, abyste mohli lépe určit, jaký odpad přesně do nich patří. Komunální odpad patří do černých kontejnerů a ostatní kontejnery pro ostatní druhy odpadu jsou hnědé. Každá nádoba na odpad je vybavena štítkem. Na štítku nalezneme název odpadu podle katalogu, jeho číslo, piktogram znázorňující stupeň nebezpečnosti odpadu a jméno toho, kdo za odpady a jejich třídění ve společnosti odpovídá. Nakládání s vodám závadnými látkami se týká prakticky všech zaměstnanců společnosti Fevle Transport Czech. V případě, že by kdokoliv nalil nějakou chemickou látku do umyvadla, městská čistička odpadních vod si s tím nemusí umět poradit. Při nakládání s těmito látkami se vždy uvažuje o situacích normálního provozu, i o havarijních situacích, i o abnormálních situacích. Abnormální situace může nastat například selháním lidského faktoru anebo nedodržením bezpečnostních předpisů. Naše společnost proto disponuje dvěmi vlastními čističkami odpadních vod, které by si s menším množstvím chemikálií dokázaly poradit. Při větším množství by ovšem mohla být nevratně poškozená kanalizace. Hlásím se vám z Plzně, kde se málem stala právě obrovská chemická katastrofa. Naštěstí má společnost Fevle na různých pracovištích k dispozici takzvané havarijní boxy, které obsahují ochranné i speciální prostředky k zastavení úniku chemických látek při havárii.
Společnost FEVLE Transport Czech pořádá jednou ročně praktické školení k použití těchto havarijních souprav, které je pro některé zaměstnance povinné. Další zájemci se samozřejmě mohou dobrovolně přihlásit. Také probíhají náhodná cvičení a testy připravenosti zaměstnanců, při kterých se používají cvičné látky. Toto bohužel nebyl ten případ. Pro FEVLE TV Jáchym Kučera. Na závěr si řekněme, že společnost FEVLE Transport Czech má vyjmenované zdroje znečištění ovzduší. Jejichž využívání je chráněno zákonem. Jde o měření a kontrolu emisních látek, které unikají do ovzduší. Buď přímo v místě výroby, nebo v elektrárně při výrobě elektrické energie, potřebné k provozu strojů a zařízení. Ve FEVLE Transport Czech jsou provozovány tyto zdroje. Obrábění kovů a plastů, svařování kovových materiálů, povrchová úprava kovů bez použití lázně, povrchová úprava kovů s použitím lázně, zpracování polymerů, nanášení nátěrových hmot, nanášení adhezivních materiálů s obsahem VOC, odmašťování prostředky s obsahem VOC, nanášení povlaků z roztavených kovů, čistírna odpadových vod a systém vytápění a spalovacích zdrojů. Nyní už nezbývá nic jiného, než vám popřát, abyste se ve společnosti FEVLE Transport Czech při práci nezranili a vždy používali svoji vlastní hlavu a svůj úsudek. Tak ať se vám v práci líbí.